Čau lidi, vítám vás u mýho dalšího videa. Je to Minecraft a hraju i s nějakýma kámošema. Řekněte kluci čus. Čus, more! Tady je majitel a chci vám popsat tento server. Byl vytvořen včera, neboli 1.12.2012, jelikož tento server má jenom už 20 dní, neboli už jenom 19 dní do konce světa, tak jsem vám ho jenom vytvořil pro vás, takže já vám teď řeknu pravidla. Za prvé, nepoužívej cheaty, za druhý, negrifuj, za třetí, poslouchej admina a buildera. Je to za PvP, tak prosím neotravuj adminy o to, aby ti zapnuli PvP v reskách. Nekopej díry 1x1. Dobře, to bychom měli pravidla. Teďkon si jdeme kouknout na VIP sekci. VIP sekce je pro Čechy i Slováky. VIP normal 99 korun forever, měsíčně 79 korun. VIP extra 129 korun forever, měsíčně 99 korun. Builder 178 korun na forever, měsíčně 129 korun. A máme tu novinku admina. Je to post, který je neboli 1500 korun na pořád a měsíčně 1 litr. Neboli jak 1000 korun. Takže nejvíc bych si přál, abyste si koupili VIP extra měsíčně za 99 korun. Je to nejlevnější. A nebo si kupte VIP normal za 99 korun forever. Já se s vámi loučím a Ještě. zbytek vám popíše tady Grim. Já? No, takže lidi, jak víte, ten admin je docela drahý, ale to je jedno, stojí to za to. No a když si říkal navždy, tak asi to nebude furt jakoby, že budeš platit 1500. Jo, ještě tady kámoš něco ukazuje, náš druhý kámoš, to je admin. Pozdrav lidi. Rocky? Čau. Je to docela epický, ale nějaký No epický tubák. to není, sprostý to je. A jo, vlastně tak radši nic, no. Tak na něj kašlem, protože je to úplně divný kluk. Je ušatý a chlupatý. Ještě jestli můžu něco říct. Tady Grim má teďkon tady Monifarmu a to vám prostě přidává XP, teda peníze, pardon. peníze a když si koupíte boilera, tak budete mít peníze prostě zadáčo. Admin vám bude posílat za den vždy jen 50 korun. Neboli když se dohodnete na ceně, tak klidně 150 000. Jupi! Jupi! Stojí to za to, takže ahoj, já se s vámi loučím. Jestli chci něco říct ještě Roky, tak říkej. Jo, Roky, kumluv. Čau tě. No to už říkala asi 16krát. Tak nic no, tak já se jdu expit. Jestli chceš něco říct, tak mluv. Tady s Grimem jsme se prostě dohodli tak, že když mi postaví něco epického a pošle mi 40 korun neboli kreditu, tak bude mít admina na pořád. Jupi! Takže když se se mnou dohodnete, tak možná vám dám taky admina, když mi postavíte něco epického na mém serveru. Rád vám klidně řeknu, jestli to stojí za to, nebo jestli ještě si to máte trošku poupravit. Když to bude úplně epické, řeknu vám cenu, kolik byste mi mohli poslat, tak kolem 30-40 korun. A budete mít admina na pořád.
No, IPnu tohohle serveru vám tam napíšu do komentáře a když se vám to video líbí, tak dejte samozřejmě like a hete, doplň to, Subscribe. a odběr. Neboli subscribe. No. 17. level, tady zabijem krávu. No dobrý, už mi musí zapnout zatím ten game mod. Nebo ještě ne, ještě ne, ještě si musím expit. No. Mám 17. level. Hej, dělej, postav něco epického a ti dám admina, protože já ti furt zapínat a vypínat game mode fakt nechci. No ne. Tak počkej, já se jdu do expit. No tak to udělám potom. Tak mi zapni game a tady jdu něco stavět. A to postavím, asi velký hotel z vlny. A nebo takový dřevěný, no. A mohl bych postavit i malinkou vesničku? No jako, takových jako baráčků docela hezkých. Jo, tak to jestli chceš, tak jo. Víš co, protože já tady ty takový dřevěný baráčky, počkej, já si jen pověděl, ze smrkového dřeva, tak to stavím rád. Mně se to nějak prostě líbí, ty baráky. Z těch vesnicí. A nebo ještě z tohohle bych mohl postavit to. No vidíte, jak se tady expějí ty dva obošáci. Tak nic, tak jdem něco postavit. Drž hubu! Ticho, ty ušatej. A to máme jako stavět Že ti vypnu to GM? Ne, to ne, já budu hodný chlapec. No ale musíš mi dát admina, abych to udělal rychleji. Dobrá. Admina a postavím ti to rychle. Word editem. Bude to na poušti. Opět. Takže, lomeno. Začínám lomeno, ne. Grim. Díky. Takže, opečko máme. Takže z jaký to přesně budeš chtít z vlny? Černý a rámy u oken budou bílý. Jo, tak to budeš mít teraz dva. Čekej, a jak to chceš mít velký? Já potřebuji na to plošinu. Hele, nechceš... Hodně velký, kámo. Já ti klidně tu plošinu udělám. No tak jo, tak já jdu na spavnu teda. Ne, jdi normálně jak jsi, já ti tu plošinu udělám kdekoliv. Tak jo, Nebo někde když- na vodě. Já tě vidím, ale ty mě nevidíš. Vidím. Jo. Mhm. Ty jsi zapnul vaniš. No, já už tě nevidím. Jsi rychlej, ty hajš jeden. Ne, tamhle si, už tě vidím. Už tě vidím. Trapný se schovávat za skálou, už tě vidím. Já co dělá ten vaniš? Vaniš, ten tě schová. A teď jsem to dávala, neschovala na mě to. No, tak to nevím. Tak je to trapný. Teď jsem si vypnul vaniš a teď se ho zapínám. Furt tě vidím, ale. Vidíš mě? Jo, tady. Do prčic. Počkej, tak mi udělej tu ploštinu tady, už máme jenom... A kde ji chceš? Kde ji chceš? Tady. No dobré. Máme už na to... Kdekoliv. Máme na to 0 minut. Aspoň tak dobře počítám. Prečo? Nevím. Natáčíme, potom budeme točit další, no. Ty furt ještě natáčíš?